Tomáši, jak bys si zhodnotil dnešní utkání ze svého pohledu? Tak určitě jsem rád za 3 body, což jsou pro nás velmi důležité body. My si už nemůžeme moc dovolit, aby jsme ztraceli. Zápas těžký, ale na druhou stranu jeden z mála soupeřů, kteří proti nám chtěli opravdu hrát. A to si myslím, že nám dost vyhovuje. Kombinačně na to mi Opava dost dobře, si myslím, ale my jsme ukázali větší kvalitu. Hlavně z breaku si myslím, že jsme dost dokázali využít akci, jak už překvapení po stranách, kde jsme vlastně využili hnedka nákup Matyho a dával jsem to na Gora. To bylo asi dost rozhodující hnedka za začátku. I přesto, že je ještě daleko do konce, myslím si, že by nám velmi slušelo, kdyby v posledním kole se nám podařilo sehrát rozhodující utkání s Valašským Meziříčím. Dneska hraje Valmez zápas v Kozlovicích, takže je to celkem otevřené, protože Kozlovice jsou nevyspytatelné. Co ty na to? No, tak určitě potřebujeme, aby Valmez zaváhal, že jo? A já už bych byl radši, kdyby se to odehrál to poslední kolo v klidu třeba v naší režii, jo? Ale uvidíme, co ten fotbal ukáže. Ano, tak já zvu všechny fanoušky havířovského fotbalu na další mistrovské utkání, které odehrajeme 16. dubna v neděli 10.15 na městském fotbalovém stadioně v Prostřední Suché. Doražte v hojném počtu, budeme se těšit. Takže děkujeme, držíme palce do dalšího sportovního života a ať se daří. Jo, díky. Děkujeme za rozhovor. Taky.